My vás vítáme u pokračování našeho povídání o ESG. Mám tady zase Radka a budeme dál probírat, co nám to přineslo. A Iva nám řekne, co nám to odneslo. Prachy, jednoznačně prachy. Tak jdem na to. A pojďme se podívat zpátky, ale zase k té Big Four. Já jsem se ještě pak podívala, co ty firmy nabízejí, takže jsem si otevřela jejich weby. A je to tam dohledatelný, takže PricewaterhouseCoopers nabízí přípravu ESG reportingu a upozorní, že CSRD zavádí povinné omezené ověření informací už od prvního roku reportování. Deloitte nabízí služby pro udržitelný reporting, sustainable reporting, a CSRD a současně assurance služby, včetně gap analýzy a přípravy na ověřování a samotného omezeného ověření. Ernst Young má vlastní centrum technických zdrojů CSRD a ESRS a nabízí služby k plnění směrnice finančním institucím a dalším firmám. KPMG nabízí podporu s reportingem podle CSRD a ESRS a přípravu výkazů tak, aby byly připraveny na audit a také nezávislé assurance služby. Jo, a teď ještě je důležitý si rozlišit, že vlastně někdo dělá poradenství a audit, protože auditor musí dodržovat jako nestrannost určitou, takže jedna firma poradí a druhá firma udělá audit. Takže já bych řekla, že na úrovni trhu to funguje úplně výborně, místo aby jako tam byl jeden jaksi příjemce toho benefitu. Tak se rozdělej. Tak se rozdělej. Takže vlastně všichni mají práci, jo. Takže já bych to shrnula, že oni nevydělají jenom na samotné auditu, ale na to, že ti nastaví procesy, připraví všechny výkazy, pomůžou to jako zavíst do praxe, takže vlastně vydělávají na úplně celém životním cyklu nový regulace, analýza, příprava, procesy, data, kontroly, školení, metodika a nakonec audit. Jsem strojírenská firma, mám 250 lidí. K čemu mi to je? Ničemu. Co mi to ale přinese? Pro ně je to geniální obchodní model. Ano, donese mi to nový trhy? Ne. Naopak jako já vždycky, když někde, já nevím, jo, ale ví se o mě, že často lítám a já vždycky, když kupuju letenku, tak tam můžu prostě přispět nějakým drobnou částkou na udržitelný palivo nebo něco. Jako proč bych to měla dělat? Mě zajímá, že poletím jako nejlevnější, jo. Znamená, včera jsem si hrozně stěžovala, protože jsem se těšila, jak poletím A320 NEO. A ono to prostě v provedení teda British Airways to má tak mizerný jako konfiguraci sedaček, že je tam strašně málo místa v tom letadle, no to jsem říkala, to jsem se těšila na letadlo, který všichni o tom básní a já teda nevím, já už si teď dám pozor, abych náhodou jako s tím NIEM znova neletěla. A můj největší zážitek letět letadlem byl turbovrtulové letadlo nad Polskem, bylo to úžasný. Ten obchodní model je geniální, víš? No ten geniální je, ale protože ty to ještě navíc jako nekupuješ, protože bys to chtěl, že by ta služba byla skvělá, ale protože prostě ze zákona musíš. No. To je přesně ono. A jsme u toho, že vlastně, proč to ty státy zakazujou, naopak podobně ty vlastně tady okrádají investora do toho podniku, který musí platit vedle a kupovat si odpustky, aby mohl něco prodávat. Pak se nedivme, že se odstěhujou a postaví fabriky a jiné věci jinde, že jo? Protože tohle je šílený. Jako když si spočtu všechny ty náklady a jak říkám, budeme se tomu věnovat některým budoucím dílům, tím parazitickým systémům, tak ono to pořádně nejde. Takhle jde to, pokud je tu konkrétní vlastník, který řekne, co oseká a co dělat nebudem a to riziko na sebe veme. A je to, pokud je to člen korporace, tak ta firma prostě jde nahoru, až dosáhne vrcholu, vrhnou se na to tyhle systémy, dosáhne tyhle mety a ta vlastní korporace ji zničí tímhle. To zničí, anebo to odstěhuješ. No on ji pak odstěhuje nebo prodá, protože to neuživí. Tak co, podíváme se, co skutečně firma reportuje, když už jsme Dobře, zjistili, kdo za to může. Nebo my si myslíme, že nebo co jsme veřejně dohledali. Tak s vámi pojďme reportovat, ať víme, třeba nám to něco přinese. Základem je dvojí materialita. Takže firma má posuzovat dvě strany. Jak témata udržitelnosti finančně ovlivňují firmu a jak firma ovlivňuje lidi a životní prostředí. Dávám jim práci, platím je, sponzoruju sociálnu, se dělalo vždycky. Takže podle toho se určí, která témata jsou významná a co se u nich musí zveřejnit. Kde to určí? Jsou na to kritéria? To nevím. Jako podle mě ne, podle mě prostě jako si na to objednáš jako Big Four.
Já myslel, že je nějaký program, že já tam zadám, tak přispěli jsme na dětský tábor, hodil jsem do kasičky v kostele 50 korun, půl bodu. No. Ne? Tak ne, no. Pak se řeší strategie, řízení politiky, cíle, opatření a metriky. No a to mě vždycky baví, protože každý podnik má těch politik a podobně tolik, že už se v tom nikdo nevyzná. A všichni k tomu přistupujou, jako když jsme dělali, jestli pamatuješ, závazky SSM, pionýrský a podobně. A pak teda jsme to dělali tím způsobem, že nám rodiče nosili, že brali papírky ve fabrikách, aby jsme splnili limit sběru. No ne, jako mně přijde, že celý plnění směrnice ESG spočívá v tom, že když kupuješ letenky, tak ti to automaticky nabídne tu letenku s tím palivovým ekologickým příplatkem. Si vždycky říkám, jako jestli tam naleju 3 litry jako ekologického a zbytek doplněj, kdybych si to náhodou koupila. A teď ty to tam máš jako vyzeleněný a jako nabízí ti to tu letenku. Ale a samozřejmě asi spousta lidí to odklikne a vůbec o tom nepřemýšlí, ale když potom se podívám na letenku, která je levnější, tak vlastně ta je levnější jenom o ten palivový příplatek zelený. No tak já Takže já nevím, jestli to není plnění ESG když jsme tady tohodle, nevím, jestli to patří do ESG, ale jako mně se třeba líbí, oni na to někteří nadávají, když jdeš u Meka, platíš, tak tam ti nabídne, jestli chceš přispět 30-50 korun na nějakou charitativní činnost, což beru jako logický, protože můžu se rozhodnout ano, ne, a oni vlastně poskytli svoji platformu veřejný sbírce. Je to obdoba, jak jsem kdysi vyprávěl, jak jsme zavedli EET. Ano, ale to je něco jiného. Ano, ale to má logiku, ale proč bych jako přihazoval dobrovolně jako, na nějaký palivo? No, ano, ale ty společnosti, asi to ani nikdo neočekává, že někdo jako dobrovolně zaplatí za letenku víc, aby přispěl na ekologický palivo. Jo. I by mě zajímalo, jak se to dělá, ale podle mě to tam mají, proto, aby splňovali ESG cíle. Já si myslím, že to je jenom úlitba tomu, aby si teda byl nějak zelený. Čili vlastně tam nějaký kreativci místo, aby vymýšleli nejlepší produkty a podobně vymýšlejí, jak nejlíp se vejít do tabulek a jak nejvíc vymyslet něco, aby byli zelení, sociální a měli government. A já teď nevím, která banka to posílala nějaký upozornění a taky myslím, že už s tím přestali, protože jako ty lidi se našlo asi střejmě pár lidí, co zrušilo účty, že ten měsíc si měl větší uhlíkovou stopu než minule, takže by a hned ti tam nabízeli, jak ji snížíš zase. Aha, to jsem slyšela, neviděl naštěstí. A já nevím, která banka to byla a i kdybych to věděla, jak to nebudu jmenovat, ale prostě fakt je, že nějaká česká banka takhle otravovala svoje jaksi drobné já jsem vždycky chtěl být mezi těma, kdo kreslí ty animáky nebo vymýšlejí reklamy. Ale mám pocit, že ještě větší matroš berou občas tyhle ty kreativci, co vymýšlejí, jak vyhovět ESG a dalším normám. Jo, to by mě taky zajímalo. No, ale ono stejně, jako i když prostě ty kreativce máš, jako já si myslím, že když ta firma začne vykazovat, tak tady začíná jako bohapustý veselí, jo. Protože vlastní potřebu plynu a elektřiny, ta firma ještě nějak jako vykáže, pač to víš, protože ti přijde ta faktura. A tam je i logický, že se snažíš úspornějc, srovnáváš náklady, co je ekonomičtější. To je přesně ty tvrdý data, které jsou. Jde ti o lední medvědy nebo o peněženku? No, o tom mluvím, takže jako stejně, když spotřebuji míň, je míň CO2, že jo. No. Jenom prostě tady vymyslí prostě Evropská unie, že tím, že spotřebují víc paliva, zmenšením objemu motorů, ušetřím CO2, že jo. No tak dobře, no. Takže jako elektriku, plyn to máme jasný, ale pak máš začít jako sledovat dopad jaksi dodavatelů dopravy a nakupovaných služeb a prodaných výrobků a další částí řetězců. Jo. A to se mi líbí ta doprava sledovat jako čím? To znamená, budu hodnotit podle toho, že má nový kamiony? To už jako, ale teď si vím, že ty si objednáš doprava, budeš číhat, co teda přijel za kamionem a jestli třeba přijel nějakým Cybertruckem nebo něco takového. Ale to máš, jako to přece nedává smysl. No, tam jdou zase proti sobě, protože ty řekneš, já chci, abyste měli tohletu, abyste neměli kamiony starší 5 let a podobné věci a splňovali normy. A říkal, dobře, ale bude to stát tolik. Někdo musí odepsat, musím je mít. No a do toho přijde nákupní oddělení, jako ho vybere? Kdo je nejlevnější? No, s nejnižší cenou, takže já nakoupím kamiony a nebudu mít nic. Já bych ještě teda se dovolila říct, že přijde nákupní oddělení, vybere, kdo dá největší bakšiš. Tak zase tohle bych je nepodezříval. Já taky ne. No určitě na to nemáme důkazy, že by to takhle fungovalo. Ale jeden by si mohl myslet.
že to vypadá jinak, ale ano. dobře. Ale zase je pravdou, že po to ESG se pak tohle dá skovat. No, to možná, ale i víš co, já prostě protože chci to je říct. kritérium, který je nehmotné. No, ale já chci říct, že prostě tady najednou, jakmile máš sledovat své dodavatele, tak už jako nepracuješ s účetnictvím a s nějakýma datama, pracuješ s nějakýma odhadama, s nějakýma modelama, takže ty se snažíš namodelovat nějakou situaci, jo. Průměry, jo, teď máš nějakou metodiku k tomu. Jako potom mi řekni, jako jak dalece jsou ty čísla přesný, jo. Takže sice ESRS požadují, aby ty informace byly relevantní, srovnatelné a srozumitelné a spolehlivý. Ale zase zároveň ty víš, že jako to nezjistíš od těch lidí, takže máš nějakou metodiku a nějaký model, jak to odhadneš, jo. Ale původní ta konstrukce byla tak, že prostě ten report bude součástí zprávy vedení, bude digitálně označen a bude podroben externímu omezenému ověření. Takže ano, to číslo může být postavené odhadu. Odhad musí mít ale metodiku. No tak kvalifikovaný odhad je metoda. Metodika musí být popsaná a proces musí být kontrolovatelný. No to je jednoduchý. Prostě. A kontrola musí být doložitelná a auditor musí mít co ověřovat. Mně to tak trochu připadá, jako že prostě jak tahali tu řepu, víš? No počkej, co je na tom nejasného? 3 lidi se sejdou jako mise. No. Každý udělá svůj odhad, protože jsou to odborníci ve svém oboru. Pak se do toho přidá bulharská konstanta, kterou se to vydělí nebo vynásobí, aby to číslo, záleží, kterou veličinu hledá, jestli má být vyšší nebo nižší oproti minulému roku. Takže ono vlastně, abych to shrnula, je úplně jedno, že nikdo přesně neví, kolik jako uhlíku ve skutečnosti vzniklo, ale hlavně to musíme přesně zdokumentovat, jak jsme k tomu nepřesnému číslu došli. Ale to mi připomíná, že vlastně nejlepší ESG bude mít firma, která nemá zaměstnance. Takže tím bych asi ukončila environmentální část, písmeno E. A no, protože ono to podívala bych se na to S-kou. No, to je ale ono obecně, že ono to nemá s ekonomikou co dočinění. Pamatuju si, že největší pokles produkce CO2 a podobně, produkt jsem pak nejlepší, jako když se zkoušel ty ESG na firma, který klesl počet zakázek o 50% proti roku minulému. No ale to nedává smysl, že jo? No dává, protože měla mít CO2 a podobně, protože měla míň, no to jako jo, vyrobila. Takhle to smysl dává, ale nedává to ekonomický smysl. No, ale dobře vypadly na ESG. Proto říkám, že to vůbec nepovídá nic o stabilitě a kredibilitě firmy. No tak v tomhletom jako už přeneseným nebo upraveným nebo modifikovaným významu to ESG samozřejmě vůbec nevypovídá o modifikaci firmy. Protože tam není napsáno, že to musí být na vyrobenou jednotku. Proč? No protože to psali lidi. A teď si vem, že ale tyhle ty velké poradenské společnosti mají oddělení klimatu, udržitelnosti a tak dále a mají to prostě tyhle lidi tam sedějí desítky let, jo. No to jsem chtěl říct, v čem je problém. Ty lidi, co mě kdysi učili, ty systémy, to byli lidi, kteří byli dobrý ve svém oboru. Nějakým technickým, ekonomickým a pak ji řekli, hele, pojďte auditovat a pak řekli, hele, už je mi 50, to budu auditovat, budu dát poradce podobně, protože už mám na to a bylo to ono. Oni předávali tu přidanou hodnotu i toho konkrétního knouhu podobně. Já vzpomínám na jednu inženýrku, která byla v Anglii 20 let, 25 let a nás učila celý týden statistické metody. Řízení procesu a podobně a tak dále. Z celých statistických metod se používá dneska jedině SWOT analýza ještě ve vulgarizované podobě. No. Protože to je plus bulharská ta, že jo, konstanta. Jo, takže vlastně tady, přesně jak ty říkáš, de facto to trochu zavání sektářským, kdy oni si vytvořili svůj slovník, svoji ideologii, svoji Bibli, ESG nebo něco. No. A teď všichni musíme dělat obřady, protože nám to nařídili. No. Bez ohledu, jestli to má smysl. Ale ona nám to nařídila Evropská komise, ale jí to napsal EFRAG, že jo? A v EFRAGu seděla velká čtyřka, nebo jako nejenom velká čtyřka, tam sedělo víc těch lidí, ale byli tam lidi z velké čtyřky. A ještě to byly z těch departmentů, kteří se zabývají ekologií, takže ani ne jako ekonomický poradci. A tak jako to je přesně, o čem říkám, takhle vznikají sekty. No. Akorát, že tady mají státní požehnání. No evropský. Evropský a státní, protože stát to převzal a implementoval. Tak co social.
No, zaměstnáváme lidi a chováme se k ním slušně, ne? No, ale já myslím, že ESG s tím udělalo to, že především zvyšuje požadavky na data a jejich členění. A co mám sledovat? No, tak jako počet zaměstnanců, tím bych začala, ale to nejenom. Řeší se struktura pracovní síly. Typy smluv, fluktuace, školení, pracovní úrazy, pracovní podmínky, sociální dialog, rovný zacházení, odměňování, work-life balance, na ten jsem zvlášť alergická, nebo postupy proti diskriminaci a obtěžování. Takže když to vemem. Úrazy musím sledovat, mám sledovat, dělám, vyhodnocuji, podobně Takže nařízeno. duplicita. Když to vemu další, pracovní smlouvy mám rozdělení, mám. K čemu mi to je, jaký typ, jaký smlouvy mám. To má zákoník práce, nevím, co mi to přinese, že to budu vědět, to vím vždycky. Jo, hlídám si pracovní zdroje. Co to tam měla dál? Fluktuace, školení, Fluktuaci hlídám a chci, aby byla co nejnižší. sociální dialog, rovné zacházení. Sociální dialog je ze zákona, ten zákon máme z 90. let o kolektivním vyjednáváním a podobně, anebo se snažím se svými lidmi být, protože já je potřebuju a oni potřebují mě. Rovný zacházení, odměňování, 25 let, 30 let to tam máme daný. postupy proti diskriminaci a obtěžování No a to už je zajímavý. a work-life balance. A to už jsou přesně ty dvě zajímavé věci, protože to je výmluva na lenost, postup, já to bych se kouk z druhé strany, postup proti diskriminaci, obtěžování. tam vznikají právě ty tlusté směrnice, jak vyšetřovat, když si někdo stěžuje a podobně a podobně. To je třeba, když to vememe, první zákon o trestní odpovědnosti firem byl racionální. On říkal, že firma se může dopustit jenom těch trestních skutků, které jsou v zákoně vyjmenovaný. A pak to obrátili sociálně a řekli, že jenom ty, který nejsou vyjmenovaný, a de facto tam je všechno. Takže SROčko může někoho znásilnit? Ano, SROčko může někoho znásilnit. Tím nezlehčuju opravdu obtěžování podobně, který je. Dá se vyšetřovat, ale nedá se vyšetřovat podle těchto norem a podle těch blbostí, co se k tomu jde. Prošly mi rukama dvě směrnice, které jsem říkal, že jestli je uplatníte tímto způsobem. Psali to zase dámy z těch školeních. Já říkám, víte, já dělám v soukromí bezpečnosti 30 let, i nějakou detektivnu mám za sebou. A pokud tohle uplatní, tak si rozložíte firmu. Vy nejdřív musíte si ověřit nepřímo, jestli vůbec k tomu skutku došlo. Work balance, a tam bych se zastavil, je ten že naše zákonník práce nám to do jisté míry zakazuje, jak jsme dovodili v jednom díle předchozím. Jo. Já chci si udělat 20 čichet. A pak mít klid a zákonník práce nám to neumožňuje. Neumožňuje. Ale víš to, prostě za mě teda, z mýho pohledu HR už prostě oddělení nemá jenom na starosti to, aby ty lidi přijmul, zaplatil a ideálně ještě přiměl, aby pracovali. Ještě o nich musí vyrábět datovou stopu, jo. No teď je právě ta věc, že HR se nám začíná dělit do dvou základních větví. HRisti, který se věnují těm lidem a chápou, že pro udržení toho člověka je potřeba s ním promluvit, vysvětlit, mít trpělivost. No a pak HR sekta, kde začíná ten work-life balance. Work-life balance, a kde začínají ty parazitické systémy se větvit. Jako jestli jsou zaměstnanci šťastní. Jestli jsou šťastní, jestli mají kulečník, jestli dobrá káva je a podobně, navštěvují jednu konferenci za druhou. To já bych řekla, že řadu těch údajů ty firmy samozřejmě mají ze zákona, jo. Ale prostě přijde mi, že vedle reportování toho, co ty firmy jako sbírají ze zákona, jo, tak se ještě zjišťuje, jak se ten zaměstnanec cítí. A mnohdy se taky řeší ještě ta otázka, jestli zaměstnanci považují práci za přirozenou součást pracovního poměru. No ale druhá věc je jiná. Vem si, že zatímco já to, co jsem jmenoval, je mezi mnou a státem do omezené míry, tak teď já tady to mám vzít a zveřejnit? No, aby si to všichni přečetli a tvé konkurence se podle toho mohla zařídit. Přesně tak. Ale já bych se vrátila k tomu work-life balance, jo, jako za mě teda, jo. Podle mě je to výmluva jako ani nevím, jestli jako na lenost, což si myslím, ve spoustě případů jsou ty lidi akorát líní dělat, jo. Tak je krásná kniha, jak přežít korporát, vydlají nějaká francouzská už asi před 20 lety. Ale já si myslím, že dneska se to používá jako obecná omluva pro nízkou odolnost těch lidí. Neochotu vůbec přijímat nějakou jako zpětnou vazbu a odmítají odpovědnost. A vždycky to schovají pod work-life balance. No jasně. Jo, protože ty mladí, sice je tam požadavek
kolikrát u mladých lidí plat jak seniorní manažer, ale prostě pak ti začnou operovat work-life balancema a ty zjistíš, že vlastně jako jim vadí, že chodí do práce. Já bych neoperoval mladými, ono totiž to není tak. Ono je to průřezově a pokud to vememe, ono se to objevilo 35, 40. Nevím, jestli si někdy zažila, když nastoupí dáma, která 20 let dělala v nezisku, asi tak ve 3 neziskovkách zároveň a tak podobně a nastoupí do práce, co všechno umí. No, ti to říkám. Tak to umí ten Wolfram Balance a tyhle ty jako perfektně o tom mluvit a podobně. Blbě je to HR potom produkuje různý školení, aby všechny manažery a podobně proškolili, tak jim zabíjí čas různý tyhle ty školení. O sociálnu nejlepší je, když potom se ukazují, jak v rámci pracovní doby za své manažerské platy šli do domova, dětského domova důchodců prostě natírat plot na 1, na 2 dny. Jo? To mě vždycky dojme. To jako je? No, mají dobrou image na střelit plot. Jo? Kdyby místo toho ty peníze, jejich tu mzdu za 2 dny, kterou neproduktivně vyhodili, tomu domovu věnovali, tak z toho nevedou sociální a zdravotní pojištění z toho daru. A hlavně ten domov s tím udělá mnohem víc věcí. Ne, možná se i nechá natřít ten plot. No, tak. Jo, vrátila bych se zpátky. Koho ty data zajímají? No, koho? Kromě konkurence nikoho. No, je určený investorům, to byla ta původní myšlenka, jako věřitelům, obchodním partnerům. Dobře, jako věřitele. Co mi to řekne jako věřiteli o firmě? No, v této podobě jako ti to řekne spoustu podrobností, ale nic pořádného. No, takže nic. Co mi to řekne jako investorovi o firmě? Že vyhazují moje peníze. Rozhodně. Který bych mohl ušetřit, kdyby se to dělalo racionálně. Veřejný orgány ty to budou zkoumat a budou mít aspoň co dělat. Hele, já ti řeknu jednu věc, Wolfram Balantu. Já jsem byl, nevím, jestli už jsem to říkal, na konferenci, kterou tehdy organizovala paní ombudsmanka, ještě Úhlova. A byl jsem tam a bylo to 2 dny a bylo to přesně lidí práva podobně. Bylo tam asi 80% žen, různě z nezisku podobně. Dobře, tak jste tady všechno řekli. A teď mi řekněte, co z toho můžeme uplatnit a co z toho je přínosem pro ty holky, co sedí v Kauflandu u kasy. Jak to myslíte? Já vám, no to jsou ty, kteří tam přijdou, jsou ty kasy, dávají věci a podobně. Co z toho, co vy tady vykládáte, oni můžou uplatnit. Řekněte mi, co ty holky, co tamhle šijou a podobně, jedou v úkole nebo jedou hodinovce s tím, co z toho můžou uplatnit a co vy konkrétně teda k tomu dáte. No to nevím, jak to myslíte, to je, já vám vemou si stroj domů na home office, nebo jak to uděláte? Pokladnu, že by si vzali domů. A oni na mě koukali a tvářili si, že já si tam myslím, že vůbec nevěděli, o čem mluvím. Protože vlastně oni jsou uzavřený, jak jsem říkal, v té sektě, která furt se točí jenom kolem... Mimo realitu. No, původně teda jedním z cílů vlastně bylo vytvořit robustní a srovnatelná data pro veřejné politiky a udržitelné podnikové strategie a udržitelné finance. Jo. To výslovně teda uváděl už EFRAG při přípravě těch standardů. V praxi teda to je tak, že investor chce porovnávat firmy, banka chce hodnotit rizika, velký zákazník chce data z dodavatelského řetězce, regulátor chce vědět zase plní politický cíle a tady už jsme v tom, že je to špatně, auditor chce důkazy a poradce chce zakázku. A ten malý dodavatel pak hlavně chce vědět, proč už po třetí vyplňuje podobný dotazník, protože po každý v jiný tabulce, protože po každý pro jinou firmu, který pro dodává. Jiný účel. Tak. Jo, to znamená... A u těch malých, tady bych se zastavila. A to je podle mě jeden z největších podvodů v komunikaci. Protože se jim řeklo, nebojte se, vás se CSRD netýká. Což formálně jako samozřejmě pravda je. Jo. Ono dneska i těch středních by nemělo. Mělo by to dopadnout na 5-6 Jenomže ta velká tisíc firma největších. potřebuje informace o celém řetězci, takže oni se jich stejně ptají. A stejně... Proto osekali prostě... to VSM prý, který by mělo omezit, co oni po nich můžou chtít. Ale proč já bych svýmu klientovi kurňa říkal x údajů? No, ale teď si vem, že spousta těch malých firm stejně začala reportovat dobrovolně, protože to ty velký po nich chtěli. No, začali si vymýšlet, já vím. Jo. Z několika mluvili a říkali, co, no tak tam něco chtějí a, tak si to vymyslíme. A pokud jsou seriózní, tak mi to dokonce vyplnějí, aby jim to vyšlo. No. A i když oni vlastně omezili ten dopad jako zákonem na ty malé firmy, tak stejně ta malá firma potřebuje obchodovat s tím velkým. Tudíž to na ní dopadlo. A takže potom vlastně
jako přišla zpátečka, že jo. Ale nejlepší je, když oni po tobě chtějí tyhle věci a pak říká, nešlo by to nějak udělat. No. Já jsem zažil, když jsme u toho sociálně velký podnik s účastí veřejného kapitálu, bych nemenoval, kdy říkali, víte, my bychom chtěli, abyste tu službu bezpečnostní dělali. Já pamatuju, jo, máte seriózní cenu. No ale to je drahý. Nás nebude zajímat, kolik budete mít subdodavatelů, jak si to uděláte. Já říkám, ale to nebudu dát já. Buď chcete být seriózní klient můj a zaplatíte tolik. Oni mě tam přemlouvali 20 minut, abych si to nějak zařídil, abych se vešel do peněz, které byly pod těma mzdovejma nákladama. Ne, bych přišel o marži. Já bych byl 20% pod mzdovejma nákladama. Jako, že bys to doplácel ze svýho, si představovali? Ne, oni si představovali, že bych to rozdělil a ty lidi by dělali primárně na dohody bez odvodu a takovéhle věci. A zcela hodně pokrytě mě do toho tlačili. No. Ale měli všechny certifikáty, kotace a na těch konferencích vystupují, to ještě nebylo v tu dobu, ale na těch konferencích vystupovali, jak jsou sociálně odpovědný podnik a podobně. No tady si vím, že tady prostě se nakoupily softwary, zaplatili se poradce, nastavili se procesy a začaly se připravovat reporty a následně se teda zjistilo v Evropské unii, že to nejde. Že to prostě asi bude muset zjednodušit výrazně. A následovaly nějaký takzvaný balíčky omnibus. A EFRAG musel začít pracovat na úlevách a revizi. Jo. Takže a teď jako... A to je to nejlepší, že se najednou ukáže, že ty údaje, co chtěl původně, zase tak důležitý nejsou. No to je právě, jo, jako jestli bylo možné po několika letech, teda jako odstranit takovou část regulací, tak bylo to nezbytné, muselo se tohle všechno absolvovat. Ale teď jsme u toho, jak to dělají. Místo, aby řekli, nepovedlo se to, hodíme to ze stolu, dáme si 5 let pauzu, zkusíme to namodelovat jinak, tak oni dělají úpravy. A taky mi řekni, kolik peněz do toho ty firmy nalily, aby se jim teďko řeklo, že to vlastně jako až tak zase tak asi jako, není potřeba. A tak zase to jsou zbytný náklady, který já rád obětuju, protože teď se mi vyhodila, nebude vydávat příště. Že jo? Ale tak zase aspoň jako to je poučení pro příště. Že prostě ty velké firmy nebudou mlčet k tomuhle tomu. Ale oni budou. Protože třeba furt ne. tu máme, bohužel tu pořád máme ten imaginární představu, že mě někdo reputačně poškodí. Hele, když jsme mluvili o těch případech s tím marketingem, to je přesně ono. Kvůli pár vounů na Facebooku a progresivistických skupin, ultralevicových většinou, ty firmy dělají brikule. Přitom já jsem vždycky říkal, a proč to děláte? Oni si u vás z toho Jaguara nekoupějí. Nekoupějí. Tak si koupí žiletky jinde. To je váš cílový trh, tak budou pít vodu ne, když jsou tak mače nebo něco, nebo bílečí pivo. Jako co? Pro koho to děláte? Proč tady šaškujete? No tak já bych asi to ESG uzavřela, ne? Ano, můžeme si říct, že ESG je tak skvělý nástroj, že nás připravuje o peníze, nic nám nepřináší. No. Jako investor bych investoval do firmy, která ESG nemá. Tak určitě. Ale víš co, jako vzniklo to z reálné otázky. Ano. Jak prostě do ekonomického rozhodování dostat dopady a rizika, který běžný účetnictví nezachytí. Tam to je legitimní. Ano, ale tam jsme se s tím vypořádávali postupně s dětskou prací a s tím. Takže problém já nevidím v tom, že by firmy neměly šetřit energii, měly by se chovat slušně k lidem a neměly to řídit jak sicilský, svému okolí a podobně. Jak sicilský mafiáni, že jo, organizaci. Ale prostě problém je v tom, že se s tou udělal tak komplikovaný systém, že jako jeho nejviditelnější výsledek je to, že to stojí hromadu peněz a musí se na to platit odborníci. Jo. No, a nejsmutnější na tom je, že Velká čtyřka teda rozhodně nestála přede dveřma. No tak určitě ne. Takže doufám, že až budete platit ten audit někomu ESG, tak si vzpomenete, kdo za to teda může. Nebo ne úplně, ale aspoň z části. A tady vidíte, kde se berou parazitické systémy, které vám ničí firmu a prosperitu. A já myslím, že když budeme mít náladu, takže zase naskoumáme nějaký, nebo nastudujeme nějaký jiný parazitický systém, aby jsme si o tom budeme se věnovat ISO, určitě. ISO 2026, sice je to zatím jenom v angličtině, češtině bude, to je úžasná věc, co jsem tam viděl. Možná to bude novinka pro spousty lidí, ale ono to není daleko od ESG, to je ta legrace. Tak dneska se loučíme a mějte se hezky a užívejte prázdnin. Hezký, naschle.